To teda měl dorazit. Asi nedorazí. Na to nejde. A dnešní téma je škálování a lubancing webových aplikací. A pokud mě ještě neznáte, já se jmenuji Tomáš Kukral. Pracuji na FITu tady v Praze a částečně působím v klubu TechSU. Já když jsem před pár dny přemýšlel, jak to vlastně pojmeme, jestli to bude spíš škálování nebo víc load balancing, tak jsem zjistil, že ono vlastně tyhle ty obě věci se dají vyřešit, pokud je to připravené od předtím. To znamená, ta aplikace je napsaná tak, aby se dala použít. A co vlastně taková webová aplikace dělá? Má nějaký uživatele nebo návštěvníky, má nějakou logiku, podle který funguje. To většinou zařizuje nějaký backend nebo taková nějaká věc. Potom ty své výsledky musí těm uživatelům nebo návštěvníkům nějak prezentovat. A poslední je poměrně jako důležitá věc, že ty informace většinou je potřeba nějak někam ukládat. Poslední, ale většinou bývá největší problém, k tomu se pak dostaneme. A většinou chceme, aby ta aplikace nebo cokoliv bylo škálovací, to znamená, že když teď funguje v nějakém stavu, kde tam mám nízký provoz, tak se dá a potom například vypustí se aktualizace nějakého systému a začne se to stahovat, tak v tu chvíli potřebuji, aby to aplikace mohla přidat. A aby mohla přidat bez toho, abych tam začal takhle ty ramky a přidávat procesory, tak to prostě jako úplně nefunguje. To je první problém, ten je potřeba řešit. A další věc, že bychom to chtěli mít asi nějak distribuovaný. Protože když pustíme na krásnou aplikaci v nějakém virtuálu nebo na serveru, to je úplně jedno. A ten server nám odejde, tak všechny ty data, ty aplikace byly na tom serveru a odešly s tím serverem, že? Takže je potřeba aplikaci nějak distribuovat. A já si jedno, jestli jako distribuovat jako offline, to znamená, že někde běží a já ji dokážu spustit jinde, nebo ji distribuujeme za běhu ty data, které tam potom byly. Existuje super takový manifest, jmenuje se to 12factor.net. A napsali ho do Heroku, je to takový jako návod, jak nebo doporučení, jak ty aplikace psát, aby se dali rozumně nasazovat jako software as a service, to znamená všechno to škálování, tyhle ty věci. Protože když máte nějakou aplikaci, která je starší a není proto připravená, tak musíte omezit strašně věcí, které teď můžete dělat, například to škálování. Pokud máte aplikaci, která běží nějakým brutálním threadu v jednom a ještě má persistentní data, to znamená, že se někde drží v paměti, a očekává, že když ji zastavíte, jak si to do té paměti, jako pak z té paměti uloží někam do nějakého ložiště, tak to prostě nenaškálujete, protože jako když ji pustíte dvakrát, tak to prostě nepůjde. A já to tady postupně projdu. A v té první části se budu věnovat spíš tomu, jak tu aplikaci napsat, aby se dala škálovat a load balancovat. A potom se podíváme, jak se to dá dělat při tom nasazení a při nějakým provozu aplikace. Je první asi nejdůležitější věc pro ten vývoj je mít nějaký source control systém. Používá někdo z vás CVS ještě? Asi tak, no proč? Já jsem tady napsal rovnou git, ale pak zase jako je to vlastně control systém, takže je úplně jedno, co tam je. Nebo nějaký subversion. Nebo to, aby se dalo jako rozumně, to asi všichni víte, prostě aby se dalo ten zdrojový kód upravovat, ještě vlastně co se kde měnilo, a aby deploy aplikace neprobíhala tak jako před festovatí páry, že se to prostě na FTP někam nahrálo, protože nikdo nevěděl, co se kde změnilo, v lepším případě to tušil, ale jako nedá se to s tím rozumně pracovat. Další věc, co je taková docela fajn doporučená, že je potřeba mít nějaký jako nějaký definovaný závislosti. V Ruby je to například gemfile. A pak je to ještě potřeba dělat něco, co se říká dependency isolation. To znamená, když máte nějaký server, a zase já se budu držet toho Ruby, protože Python neumím. Ruby taky ne, ale tam to aspoň tuším, jak to funguje. A vy třeba máte na tom serveru nainstalovaný Ruby 1.8, možná, že už 1.9, už pro Ruby bralo, ale vaše aplikace chce Ruby 2, nebo Ruby 2 něco. A vy nechcete dovolit to, aby z toho serveru, kde vám to běží, nebo z toho prostředí, kterým to pouštíte, vám to probublalo nahoře. No jako nahoru té aplikace, protože pak by vám to nefungovalo. Takže v tom dependency declaration manifestu budete mít napsáno, že vyžadujete třeba Ruby 2.2.4. A dependency isolation to znamená, že vy nenabížete ten Ruby příkaz rovnou, ale pustíte bundle exist, který vám to pustí v té vaší verzi Ruby, kterou jste si tam doinstalovali. To znamená, že nesmíte dovolovat, aby ta aplikace závisela na nějakých systémových balíčkách.
Protože pak, když to, tu, budete, tu aplikaci pustíte někde jinde, na jiném prostředí, tak byste asi museli ty balíčky zajistit, aby tam všechny byly. Nehledě na to, že když tam budete mít jinou distribuci, tak tam budou ty balíčky jiný, v jiný verzi. Nebude tam curl. Takže to je jako druhá věc, která je potřeba dodržovat, aby, tam ty, aby ta aplikace byla sama o sobě taková, jako sama o sobě dokázala fungovat bez nějakých závislostí. Aby co nejméně závisela na tom underlay, na tom systému pod ní. Tak, třetí doporučení je configuration. A protože v té době, kdy se to nahrávalo to FTPko, tak jako jo, někde jsme měli nějakou konfiguraci dávali, jsme potřebovali, aby se to nepřepsalo a podobně. Ale teď většinou potřebujete těch deployů dělat víc. Vývojář má puštěnou aplikaci, pak to budete nějaký testování dělat, budete to mít staging deploy do produkce. Takže potřebujete to mít různý konfigurace. A konfigurace je všechno, co tu aplikaci odlišuje v těch různých nasazeních. A ono nemá úplně cenu jako držet si deployment, staging, production a takhle, protože pak zjistíte, že vlastně není potřeba to takhle za sebe cyklit. Prostě ten jeden deploy znamená nasazení aplikace s jinou konfigurací. A jestli je to u vývojáře, nebo je to test 1, test 2, production 1, production 2, to je úplně jedno. Takže třeba to development, staging, production, tak se drží aplikace v Railsech a můžete si to tam přidat, ale stejně tak můžete používat, pojmenovat si to production a akorát si tam měnit ty proměny, k tomu se pak dostaneme ke konfiguraci. A v té konfiguraci by měly být nastavený všechny zdroje, které používáte. To znamená nastavení databáze, nějaký memcache a takovéhle věci. Přihlašovací údaje, například hostname je tam fajn nastavit, protože některé aplikace fakt to chtějí. Že budete třeba nasazovat Observium, tak tam si to pak to zpátky posílá e-mail, tam musí být to URL nastavený. A když to tam někdo nadrátuje napevno, tak vám to samozřejmě nebude fungovat. Což vývojáři často rádi dělají. A například třeba, když máte config route, což definuje, která URL se dává na nějaký kontroler v Railsech, tak to není konfigurace, protože jako ta by měla být stejná. Bez ohledu na nějaký server, to nasadíte nějaký URL, vám to poběží. Takže to je v rámci kódu, ale není to nasazení konfigurace zvlášť. Potom vaše aplikace bude pravděpodobně potřebovat nějaký backing services, což jsou všechny služby, které jako používáte externí. Ať to jsou SMTP servery, databáze, nějaký message queue, RabbitMQ, cokoliv. A zase nemá cenu rozlišovat, jestli vám to běží lokálně nebo vzdáleně. Takový fajn příklad, když třeba používáte databázy, a vývojář má tu databázi puštěnou někde u sebe. Potom, když to nasadíte, tak pravděpodobně tu databázi pustíte někde v nějakým produkčním prostředí. Můžete mít nějaký cluster. Ale bude to asi akorát změnit tu URL, kam se to má připojovat. Nic víc neřešíte. Nebo to pustíte v Amazonu, použijete Auroru a zase jako změníte jenom tu URL, to znamená ten link na tu službu, která vám to poskytuje. A můžete použít nějaký Google API, to je asi jedno. Pátý bod, jak jako tu aplikaci, jak ji sestavit a jak to úplně dělat tak, abyste se z toho nezbláznili. Jsou tam takový tři základní kroky a první je build, to znamená, že vezmete ten zdroják a nějak ho vytvoříte. No, jako pokud to není Cčko nebo nějaký nižší jazyky, tak už to není až tak úplně build, ale třeba v případě těch Redusů to znamená, že zkompilujete asety například. V toho prvního kroku vám vypadne build, což znamená nějaký kód, který už je připravený na to nasazení. Například to buildujete bez takových těch všech testovacích gemů a development gemů a podobně. Potom uděláte release, to znamená, že vezmete ten váš build a dáte k tomu tu konfiguraci. Někde vedle máte uložený všechny ty nastavení těch databází, přihlašovací hesla, tokeny do banky a všechno a spojíte to dohromady. To je ten release. A potom poslední krok je runtime, to znamená, že to, co jste tak jako vytvořili, tak někde spustíte. A tohle je zajímavý v tom, že jediný místo, kde se ten kód dá měnit, je v tom kódu. To znamená, že nemůžete udělat v produkci, upravíte něco a pak vám to probublá nahoru. Ne, vždycky to změníte v kódu a se zbuildujete to a uděláte z toho release a nasadíte. A další věc, pak tam ještě můžete mít nějaké testování. A prostě není způsob, jak to dostat zpátky. Protože to asi všichni známe. Hele, tady mám tady tu změnu, potřeba bych to udělat v produkci, to upravit a rychle mi to restartní. No. Fajn, co ty testy a ty všichni tam bude chybět, že? Takže jediný místo, kde byste to měli měnit, je v kódu. A docela pěkně se to dá navázat na tagy v Gitu, to znamená, že třeba máte nějaký continuous integration a když vytvoříte tak se vám tohoto všechno provede.
nebo to, když ten váš commit nějak podepíše. Pokud nechcete udělat vyloženě continuous integration, dá se použít třeba Capistrano, nebo v Pythonu je na to nějaký Fabric, nebo takovýhle věci. Tak, šestý krok je, jak pracovat s procesama. Ten proces, to znamená, že vezmete ten váš release a spustíte ho. Pokud je to třeba nějaká jednoduchá aplikace Django, tak tam je to fakt jako jeden Python soubor. Píšete Python něco app.py a spustí se vám to. A vy vůbec jako nemusíte řešit, co se vám nějaký jako psaní procesů a init script, takovýhle věci. A ta vaše aplikace by měla být ideálně bezstavová. To znamená, že všechno, co si ukládá, tak by měla být v nějakým backing storage, databázi nebo nějaký další storage, která je připojená. Protože pak ten proces je takový jako lehce zabitelný a spustitelný jinde. Že ho můžete zahodit a pustit to jinde. Vůbec se vám to neovlivní běh té aplikace. Zároveň to můžete spustit 100krát, protože 100 workerů vedle sebe je úplně v pohodě, když si to vyřešíte, aby vám do té storage nepřistupovali přes sebe. Musíte mít share nothing, to znamená, že tam nic si mezi sebou nevyměňují, akorát přes tu backing storage. Takže máte nějakou frontu například a ta vám řeší ty vaše požadavky na aplikaci. A pokud tu frontu pustíte 5krát, tak se tam vyřeší 5 požadavků na jedno. Když 100krát, tak se to poběží 100krát. Takový oblíbený požadavek, že vývojáři chtějí, aby tam byla sticky session. To znamená, aby jeden uživatel, který přistupuje k té aplikaci, se pokaždé dostal k tomu samému workeru. To se zajistit samozřejmě dá, ale zase vám to strašně ten design té aplikace komplikuje. Protože musíte mít předtím něco, co si pamatuje, kam kdo přišel a musíte řešit, jestli už se odhlásil, jestli už můžete postavit někam jinam. Takže sticky session ne, jako, že to tam s tím škrtátkem, tak to tam úplně vám není úplně doporučená taktika, jak to provádět. Další věc je port binding, to taky jako si všichni jako mají moc rádi. Třeba, to musí běžet na portu 80. No, fajn, já mám jednu IP adresu a musí tam těch aplikací běžet 30. Takže to jako nemůže běžet na portu 80. A ještě by ta aplikace měla být udělána tak, aby nepožadovala nic dalšího zase. Ne, že tady mi pustíš Tomcat a v tom Tomcatu se mi to spustí. Tak jako musí to být všechno. To znamená, třeba když použijete ten FinServer, tak už jen to spustíte a ta aplikace sama začne poslouchat na nějakým portu. A vy přes nějakou routing layer, což většinou nějaký bude Nginx nebo nějaká taková proxy, řeknete, fajn, když mi to přijde na ten endpoint té aplikace, tak to pošlu na worker 1 na port 3000 například, to je jedno. Ale to vám dává tu možnost, že si vám ty porty někdy nemůžou potkat, že vždycky můžete říct port někam a někam. Já se pak v té druhé části dostanu k technologiím, které používáme pro to nasazování aplikací. A tam je věc, která se jmenuje Kubernetes. A ta s tím dělá ještě peklo na druhou, že mezi to ještě dá proxy. Takže vy dokážete jakýkoliv port nadspat na jakýkoliv port. Protože ty aplikace si tak jako poslouchají, kdekoliv. A vy si musíte určit, kudy vám tam ty požadavky budou chodit a z jakého portu. Ne ta aplikace. Další takový jako fajn prořešky je, že si to třeba kontroluje zdrojovou adresu. Že třeba aplikace si myslí, že bude v internetu, takže si bude kontrolovat, že to vždycky bude zdrojová adresa z internetu. No to je fajn do té doby, že tam dáte nějakou win proxy a ta aplikace nebude správně číst z hlavičky. Tak jako to fakt nemá cenu dělat. Vždycky jako zabezpečení té sítě by se mělo držet někde v té routing layer, někde vedle. Případně ty workery v rámci jedné aplikace oddělit, ale nemá cenu, aby worker si kontroloval nějakou zdrojovou adresu, protože mu do toho vůbec nic není. A nemáte informace k tomu, aby rozhodnul, jestli to je správný požadavek nebo není. No a další takový evergreen je, že většina aplikací jako předpokládá, že poběží v rootu. To znamená lomítko a tam bude ta aplikace. Což ideálně to taky jako není fajn, protože to když já si rozhodnu, že ji pustím někde jinde. Já chápu, že to je jako chyba v tom routování, to není úplně jednoduché to udělat takhle. Ale ideálně, aby ty aplikace to bylo jedno, a jí řeknu, tady běžíš, tam funguj. Osmý krok je konkurenci. A to hodně souvisí s tím škálováním. A je takový pěkný příklad. Máte server a prostě vám to nestíhá. Tak jako v době dříve se to dělalo tak, že tam prostě dáte té paměti víc. Pak tam dáte druhý procesor, třetí, čtvrtý, pátý, nevím, kolik se jí dá naspat na jednu desku. Dáte tam rychlejší disky. Ale furt to jako není ono. A nehledě na to, že když ta deska s těmi 5 procesorama stojí docela raketu a fakt vám to nepomůže. Takže byste měli mít tu aplikaci připravenou tak, aby vám to mohlo běžet konkurenčně, to jsem říkal už předtím, aby těch worků tam bylo víc vedle sebe a nenarážovat na to, abyste to mohli prostě nafouknout do strany.
To je jako když máte kamion a on vám dokáže uvést 10 tun za hodinu uvést na 100 km a vy to potřebujete rychlejc. Tak si nebudete kupat kamion, který vám pojede 150 za hodinu nebo 300 za hodinu. A to tam ty kamiony dva, že nemá cenu tam jako přidávat na výkonu. A zase aplikace by neměla vůbec řešit nějaký, jako, jak se bude spouštět, demonizování nebo zapisování logfajlů. To je všechno, by měl vyřešit ten ekosystém. Pustí se proces a to, co ho pustilo, vyřeší, jak ho vypne, jaký to bude mít bitfile, kde to poběží všechno a bude číst se to do aut a tím se vyřeší logování, protože když si pak každá aplikace ty logy píše jinam, tak to je fakt peklo to se o to starat. Nehledě na to, když vám dojde místo, kolikrát vám třeba došlo místo na disku, protože se někdo logovalo a nerotovalo. Protože si ta aplikace psala co si někam jinam, než jako se chtělo, že jo. Prostě logfile je stream, k tomu se pak dostanu. A tadyhle, to jsem někde posílal, to jste si určitě pustili a tady internet mít nebudu, no to jedno, pustíme si to potom. Devátý bod je, že ty vaše workery, ty části té aplikace by měly být zahazovací. To znamená, že já jich zastavím 100, 5 jich pustím, 4 zabijou, 4 umřou, jeden se spustí. Aby to jako nečekalo, že se to pustí a poběží to navždycky. Protože to jako není úplně reálný. Vy to potřebujete přemigrovat, tak jich spustíte 10 vedle, tedy jich 10 vypnete a musí to fungovat pořád dál. Nemůže to čekat, že to prostě bude si držet všechno v paměti a navždy to tam bude, takovýhle věci. Aplikace by měla startovat co nejrychlejc. Jako není potřeba nějaký milisekundy, protože jako pokud je to napsaný rozumně, tak ten load balancer předtím vám počká, až se ta aplikace se inicializuje. Ale zase myslím, že třeba v Pythonu se to dělá, v Django. Když se kompilují asety, tak se kompilují až v době spuštění. Asi se to dá nějak obejít. By default to dělá v době spuštění. Na toho to je třeba lepší v Railsech, kde to funguje, takže si ty asety zkompilujete dopředu, předtím, když řeknete vy. A poslední věc je, že když ji pošlete sigterm, tak by měla jako ukončit ty požadavky. Což v případě toho HTTP workflow znamená, že přestane poslouchat na tom portu 80, vyřídí, co tam má otevřeno, uzavře se to a skončí. Je taková jako fajn aplikace, třeba takový iPerf to dělá úplně luxusně. Tomu pošlete sigterm a on vám řekne fajn a já mě tady běží měření, tak já se nevypnu, ještě počkám. To jako fakt nechcete. Když si představíte, že tohle by dělali všechny ty workly, tak to jako nebude fungovat. Takže by to mělo za co nejkratší dobu skončit a pokračovat v tom běhu dál. Nikde jinde. To je nějaký dlouhý slide, to nějak nevyved. Jeden z posledních bodů je, že vždycky jako je zvyk to rozdělovat jako produkční nasazení a vývojové nasazení. To je super, jako, že to smysl dává, ale je potřeba tam dávat na ty první tři věci, abyste neměli moc velkou mezeru v čase. Aby vám ten čas mezi tím produkčním nasazením a mezi tím vývojovým nasazením nebyl moc dlouhý, protože se nezjistí, co se tam změnilo, těch změn je tam hodně. To znamená, že ne, že budete operační systém vydávat jednou za rok, protože prostě to bude hrozná rána, než se to jako se tam přenese a budete toho muset furt řešit. V osobách by tam neměl být rozdíl, to znamená, že aspoň ten vývojář s tím člověkem, kdo to nasazuje, ideálně, když je to jeden člověk, tak aby se spolu potkali a aby spolu komunikovali, ne, že vám to bude jako i 10 lidí vyvíjet, 10 lidí nasazovat a nikdy se neuvidí, protože pak tam narazíte na problémy, že oni tam něco vymyslí a neřeknou, že je to potřeba ještě, aby se to připojovalo na LDAP, takže to tam nebude, že jo. A potom softwaru, taková běžná praxe, že když si vývojář u sebe vyvíjí, tak to vyvíjí na nějakých jako light varianta. To znamená, třeba používá SQLite pro databázy, nebo tam používá jiný HTTP server a podobně. Což je super, protože na notebooku nemusí se to tlačit všechno. A za druhou stranu můžou tam být nějaký změny, které vám pak ovlivní to spuštění aplikace. A jestli používáte Continuous Integration, tak jste asi zjistili, že to je docela fajn věc. A že se tohoto tím dá docela slušně vyřešit, protože já nepotřebuju, aby se mi ty moje aplikace buildovaly tady na tom i3, protože to bude trvat 100 let. Ale pušnu to na server a se tam zbuildí samo spustí. Nasadí mi se mi zase ho zkusím, hotovo, nazdar a jdeme. A to je takový jako pěkná poučka, commit often, break often, deploy often and fix often. Že jako mohl si to dělat často, po malých kouskách, než to jako čekat, pak to commitnout a rozbíte na 10 různých místech a zjistíte, že se vám to přinese mnohem víc problémů. Když vám to nefunguje jedna věc, tak ji fixnete jako jednou opravou. Když tam bude věcí 100, tak to budete opravovat dlouho. A reboot often, to je taková to první výběrářský, ta druhá část je spíš taková jako operation,
Ještě jako dřív se jelo na to, že kdo má větší uptime, že? No, to je fajn, ale potom tam uděláte hromadu updateů a zjistíte, že ten server nenabootuje. A to vy to chcete zjistit co největším jako počtem toho, že se vám to povede. Takže jako neříkám jako rebootovat dvakrát za hodinu, ale nebát se toho rebootu a jako nesoutěžit dva uptime, to o tom to fakt není. 11. bod je logy, že tak jako se přišlo postupně často na to, že nejlepší logovat na ten CTD out a pak se to někde chytat. Například vývář, když vyvíjí, tak to vidí na nějakým terminálu, vidí ty logy přímo, nemusí si někam lézt a tailovat si tam něco. Prostě tu aplikaci pustil, tak jenom to vysype na CTD out. Potom v produkci chcete asi ty logy se o ně starat nějak líp, nebo uchovávat je. To znamená, že ten tok těch informací z toho logu si někam uložíte. A je na vás, jestli si to uložíte do těch souborů potom někde centrálně, nebo distribuovaně, nebo do nějaký log session, to je úplně jedno. Ale pokud to budete logovat, každá aplikace to bude logovat jinam, tak se z toho zblázníte, když těch aplikací budete mít víc jak jednu. 12. bod je admin proces. A to říká to, že ideálně ta aplikace by měla být sezená tak, aby se i ta zpráva té aplikace dala verzovat a nějak s ní rozumně pracovat. To znamená, že třeba zase v těch releasech máte migrace. Když uděláte nějakou úpravu databáze, tak to neznamená, že nějaký vývojář vlez do databáze, přidal tam tabulku a někam napsal známku, přidejte tabulku, která v lepším případě napsal vypadá takhle. Ne, tam prostě musí být nějaký prostředí, který je definovaný a říká, teď se tam přidala tabulka a v té produkci se to provede. Konzole to asi taky znáte, že prostě se dá pustit v rámci toho vašeho prostředí nějaká konzole a pracovat s těma datama, s modelem a podobně. A všechno se to verzuje. Tak, teď to bylo k tomu vývoji. Když už máte tu aplikaci napsanou tak, že vám umožňuje dělat takovéhle věci, koukám, že to vypadá jako povídání nějakého marketáka, no, uvidíme. Tak pak ještě musíte mít nějakou architekturu, kde tu aplikaci spustíte. Je fajn mít jeden virtuál, ale když ho vypnete, tak vypnete všechno, že jo. A v horším případě, že vám odejde ten jeden virtuál, tak vám odešlo všechno. Takže chcete mít architekturu, která vydrží to, když se rozbije hardware, případně když vytrhnete omylem oba napájecí kabely, nebo když omylem rozbijete konfigurace jednoho switche, nebo když uděláte jednu chybu, tak vám to prostě ta aplikace, neříkám, že to všechno přežije, ale v nějaký rozumný době zkonverguje do stavu, že bude zase dál fungovat. V rozumný době jako záleží na vašich požadavkách, jako nějaký minuty to můžou být, můžete to mít na postavení, takže to je mnohem rychleji, zase je to vlastně dražší. Self-healing znamená to, aby když vám něco se rozbije, tak aby ta aplikace se zase dokázala dostat do toho funkčního stavu. To znamená, že mám třeba dva fyzické servery a na každém mi běží 4 workery a databáze mezi tím, na obou. No a když teda mi ty 4 workery na tom jednom celý umře, tak já chci, aby se mi ty 4 workery pustily někde jinde. Abych to nemusel jako já ručně někde nastavovat a říkat, tak teď se to spustí tadyhle, až to umře tady, jak se to asi spustí někde jinde. Aby se to samo přesunulo. Aby mi to řeklo, tady máš chybu, problém, vyřeš si to, ale aby ta aplikace jako jela sama, bez toho, abych do ní já musel zasazovat. Abstraction. To znamená, že já když nasazuju aplikaci, tak například vím, že potřebuju databázi, která má 100 mega, přibližně 100 giga, to je úplně jedno. A mě nezajímá, jestli je to uložené na FS, nebo jestli si to ten správce nasadí na nějakým file systému, nebo na cokoliv, na disketu, kam si to dá, to mi je úplně jedno. A teď říkám, mám tady 100 mega prostor, chci to uložit. A nezajímá mě, jak to bude provedený. A říkám, chci tady pustit tenhle proces. A nezajímá mě, kde se to pustí. Mám nějaký jako node, na který se mi to nasadí, a mě to vůbec nezajímá. Prostě mám abstrakci, řeknu, tady se to spustí, tady mám místo. Dál mě nic netrápí. A o flexible scale, bo to je takový jako flex, to by se dalo asi spojit dohromady. Tam jde o to, že když pak zjistím, že to nestíhám, tak přidám další not a měl by to jí nasadit bez toho, abych všude všechno překonfigurovával 300 let a přesouval nějaký soubory. Prostě tam připojím a ono se to tam nějakým rozumným způsobem nasadí. No a poslední neméně důležitá věc je painless deploy. To znamená, aby když to nasazuju, abych nemusel 4 hodiny mlátit příkazy a pak to teprve nasadím, ale nějakým ideálně rozumným a automatickým způsobem, aby se ta aplikace nasadila. Tak. My jsme tak jako řešili, jak to provedeme, protože máme poměrně dost aplikací a nebaví nás udržovat ty virtuály pod tím a tak. Respektive některý kolegy to baví, ale většinu to nebaví.
ale fakt se to stíhat nedá. Takže Google vydal během léta věc, která se jmenuje Kubernetes, která umí používat takovou tu virtualizaci s tou velrybou k tomu, aby vám spouštěla vaše aplikace, a má to poměrně dost těch možností, které jsem tam říkal předtím, že to umí škálovat dost slušně a funguje to relativně samo, když tomu dávám takovou míru abstrakce. A funguje to asi takhle, tam je tam něco vidět. No, tady je to ten, já si k tomu vstoupnu. Máme teda nasazení na tři hnody, to znamená tady jako rozdělení. Tady je první not, tady je druhý not, tady je třetí not. A je potřeba zařídit první, aby na sebe nějak viděli. To znamená, že tam máme přijde div, nějaký se posun mezi tím. A to nám říká, že přidáme další server, tak oni si ty routy pořeší a nemusíme řešit jako říkat, kde co je. Potom další věc, která je zcela fajn, je to z projektu Coreos, že to je tohle, etcd. No to zní tak jako něco, že jako etc a dáme to do démona. Ale je to vlastně restový API k ukládání konfigurace, ale funguje jako v klastrovém způsobu, to znamená, že to je jedno, kam to uložím, a oni nějakým algoritmem, to asi nebudu komplikovat jak, tak dokážou udělat to, že dokážou garantovat, že to bude všude. Nějakým jako fakt rozumným časem. Protože já, když mám konfiguraci toho mýho, ty aplikace, tak nemůžu jako to kopírovat na všechny tři servery, protože by to asi strašně zkomplikoval. Neříkám, že to je úplně jednoduchý, ale dokážu to udělat to, že nemusíte řešit, kam to uložíte. Je to taková jako key value storage, která se dělá relativně sama. A potom další věc, kterou potřebujete vyřešit, když máte těch hodů víc, my teda konkrétně máme fyzický dva, možná tam přibude třetí někdy, tady to je jako virtuál, který to říká. Tak potřebujete mít storage, která je persistentní. A je tam vždycky, a je mezi těma všema nodama, protože se nemůžete mít. Pokud máte nějaký NFS, tak to je super. V té době, než potřebujete ten server s tím NFS restartnout, protože by ty kóre budou obsah, že jo. A nebo potřebujete ten switch, kam je to připojený, jako odpojit, dát jinam, nebo překonfigurovat, nasadit nějaký politiky, to je jedno. No a takže potřebujete nějakou storage, která toho dá. Takže bychom zvolili set, který nám umožňuje, já to asi nebudu komplikovat, jak to funguje, protože bychom tady byli asi do večera, ale do pátka. Takže to je něco, jak byste měli jako dvě NFS připojený ke všem těm serverům. S tím, že můžete, když vypneme, máme to teď aktuálně na sadby servery, a pokud vypneme méně jak půlku, tak nám to furt uběží. To znamená, že jeden server odpojíte, tak on si řekne, to je problém, ale hodně jen těm ostatních, je to furt dál. Takže to je takové jako, taková lepší storage. A potom tam máme nějaké další věci, jako kudle, to slouží k tomu, aby nám to nasazovalo, takový ty kontejnery jsou velrybou a umí to spouštět samo. To znamená, když jste s nimi pracovali s Dockerem, tak tam prostě je milion jako těch konfiguračních možností. A fakt se nedá to, aby se to spouštělo rukou. Můžete to udělat tak, že si na to napíšte nějaký init skripty a v tom Coreosu jsou nějaké jako init skripty mezi víc hostama. Nicméně úplně to nefunguje v tom, aby vám ta aplikace jako se sama tam jako přesouvala a takový věc. Takže to řeší ten kubelet, že už řeknete, chtěl bych tyhle kontejnery nějakým způsobem spustit. A on si to pořeší, vyřeší tam síť, vyřeší tam, že vám tam připojí ten self storage a všechno to. Jako, je to taková wrapper na Dockerem, jestli to jako jednoduše vezme. No a pak tady ten třetí server, ten dělá takový řízení toho klastru. To znamená, tady máme API server. To je... Ten dělá takovou bránu tím etcd. To znamená, že vy můžete dát apičku lomeno V1, lomeno... Třeba Node. Něco. A vypíšte si, jaký tam jsou nuly. A je to fakt hezky vymyšlený, protože to funguje na principu něco jako hooku. To znamená, když já do tohohle zapíšu, že jsem tady na I02 má nasadit nějaká aplikace nebo nějaký kontejner spustit, tak ne, že by tady ten chudák to furt kontroloval, ale nějakým hukem se mu řekl, tady je změna, tady začí si to. On si ho přečte a opraví se to. Se na druhou stranu, když já to smažu, tak to funguje úplně stejně. Tady se mu řekne, ale změna, upraví, on si to předělá. A pak tam jsou další věci. Tady je proxy, to je takový jako malý sítivý peklo schovaný v kontejneru. To přepisuje ty vstupní a výstupní porty a dělá se něco jako proxy přes IP tables. Protože vy nevíte, kde vám ta vaše aplikace poběží. Vy ani nevíte, jak to bude mít IP adres.
Ale to tady je jediný napsaný, kde to bude běžet. Takže vy veškerý sítěvý provoz musíte udělat tak, že ho našlete pořád na tu proxy a toto pak jako nějak přeforwarduje tam, kde to ve skutečnosti běží tady nebo tam nahoru. Umí to nějaký jako, umí to i ty sticky sessions, ale jako pokud to používat nemusíte, tak to u těho používat nechcete. Pak je tam shadow, ten dělá jenom to, že tam je to rozhazuje mezi ty nody. A kontroler manažuje to pěkná věc. Vy můžete říct, mám tady třeba aplikaci, respektive tady v tom případě to container, a je to jako webový content. A já bych chtěl vyměřit 4x. No takže to znamená, že tady shadow řekne na 4x, takže 2 poběží tady a 2 poběží tam nahoře. No, ale potom, já nevím, co se stane, vyleju si kafe na server, nebo ho vytáhnu. A on se zjistí, že vlastně běží jenom dvakrát, protože tenhle ten, když to odpojím, tak on za 5 minut tam ty kontejnery prohlásí, že jsou mrtví. Protože tam jsou 3, aby mohli vstavit quorum. A aby se mohli jako domluvit toho třetího, že jako, že oba ho nevidí, on zase říká, že ten bych ten odpojil. Tak mu říká, já nevidím oba. Ale zase má jako jenom půlku hlasu, má méně půlku hlasu, že nemůže nic udělat. Takže tyhle ty dva, konkrétně tady ty dva apisar a kuklet se domluví, že on takhle tam není. A zjistí se, tak jo, má to běhne 4x, běží to jen 2x, tak to se to zkusí 4x nahoře. Nebo kdyby těch kubletů tam bylo 50, tak se to vybere na nějaký minim. A to se já jako rozumně docela nastavuju. Nebo se vás tady úplně jako ne to? Ne, tím, ten obrázek je takový trošku zamotaný. A jde o to, že prostě máte nějakou decentralizovanou centrální entitu, která vám to řídí. Pokud máte nějaký agenty, který vám spouští ty kontejnery, kde máte aplikace. A je na tom pěkně vidět, že samotný ten Docker vám nikdy nemůže zajistit něco jako platform as a service. Protože Docker je prostě jenom nástroj, ten je jako KVM. A se samotným KVMkem prostě nespustíte nic. Protože jako to vám pustí virtuál, ale jako, jak tam dostanete ty data z linku? A nedostanete tam ten provoz od těch uživatelů, protože vám tam ty hosty nepřijdou. Tak, a takhle to vypadá tak jako ve skutečnosti, no. To jsem vyfotil dneska ráno, když jsme si s šéfem kreslili, jak to má jako vypadat a jak to bude vypadat. Ono to moc není vidět, ale to, co je zelený, tak to je potřeba si trošku upravit, to, co je žlutý, to už máme hotový. Je tam třeba vidět tadyhle vlevo nějaký sef, a tady nějaký nagios, který na to kouká. Jsem psal teda zrovna asi já, píšu jako prasek, že se mohlo to úplně není vidět. Ale my jsme se snažili tu architekturu postavit tak, aby byla odolná proti tomu výpadku. A zase úplně nepotřebujeme, aby měla až tak vysokou dostupnost. To znamená, že nás tak netrápí, když to třeba bude minutu nedostupný, 5 minut. A chceme, aby za nějakou rozumnou dobu to zkonvergovalo dostat, aby to funguje. To si tady zkusím trošku popsat. Takže máme tady server s Stefem a ten každý server připojený dvěma linkama do dvou různých switchů ve stacku. Tady to jsou nějaký hypervizory. A každý hypervizor je připojený dvěma kabelama do dvou různých switchů ve stacku. Znamená, když jeden vyhodím, tak mi to poběží pořád dál. Tadyhle to sluníčko v té ledničce, to je hlavní router. Zase, z každého stacku mi vedou dva kabely do hlavního routeru, podňátky mezi sebou. Zase se to Ansible, to už naštěstí funguje. A potom, jelikož nemáme všechny aplikace v kontejnerech, tak jsme to mohli dělat tou krásným tam vidět I01, I02 servery. A my jsme to měli v kontejnerech, to znamená, že tam máme ještě něco jako OpenNebul, kde běží ty virtuály, a tam můžeme spouštět něco trošku jiné. Když to používá ten server, takže teď se to dá docela pěkně kombinovat. A tady máme 7 fyzických nodů, který, no to je zase tady vidět, ale zase nějakou databázi mají synchronizovat, aby věděli, jak se to spouští a běží tam ta OpenNebula. A jo, tadyhle je k tomu přilepený ten Kubernetes. S tím, že tam dva dny jsou připojený do jednoho stacku. A tady je ta červená čára, kterou bohužel nevidíte, tak vidíte k tomu tučňákovi. A tadyhle je ten masternode, který to všechno řídí. Tak, jestli máte nějaký dotazy, tak já vám je rád odpovím. Případně potom se můžeme podívat, jak to opravdu v produkci běží. Nebo něco s tím třeba nesouhlasíte? Bylo tam spousta takových věcí, kterým se rádi hádám. Je tam implementovaný nějaký storage, který by jeden ten nose střel? V případě, že není dostupný? Není. My to máme postavení tak,
že tady třeba běží peacemaker a ten to takhle ten to dělá. A ten to dělá s má virtuálnou hrubkou OpenBlue, který má se to řídí. Ale v tom Kubernetu, já se vrátím k tomu obrázku předtím. Tadyhle. Tady funguje to, že zase musí ustavit kvóru. To znamená, že tady máme tři ETCD třeba u tohohle. A oni ví, že původně byly tři, že tom klastru jsou by default. Takže to je obrovná obrovná systém. Jo. On když ví, že nemá kvórum, tak zastaví a říká, že prostě neví. Já jsem to v jednu dobu provozoval jenom s dvěma, což mě bylo úplně fajn, protože když nevypadnul, tak to ten brain nebo zastavil. Takže proto tam je přilepený ten třetí virtuál. Nemají tam žádný shady, others in the head, takovýhle věci tam nejsou. Ještě nějaký dotaz? Já bych řekl, že jsi vlastně psal nějaký, řekl cloud native aplikace, tak jdeš scalovat, to si myslím, že jakoby dneska docela zvládnutá věc. Letka scalovat aplikace, kde nejsou cloud native, což si myslím, že je typické enterprise požadavek. No jasně. A víš, proč bys si typicky nakupil VMware? Protože to umí dělat, že? Tam oni umí třeba dělat, že tady dva virtuály, a ty virtuály se synchronizují jak disky, tak synchronizují i paměť. To znamená, že umí háčku na tom a tam. Fakt jsem to viděl, fakt to... Mezi ní najednou CPU. No jasně. 5, 6, už je jich víc, ale... Jo, vlastně. Já se k tomu dostanu. Viděl jsem to, ale nechtěl bych to provozovat, protože to je jako... Když máte tu kořecí polívku, vaříte jí skoček, jo. Vlastně na to není takhle udělaný, jako... Řeči si to na jiný prostě, než se to má dělat. A je to strašně složitý. Takže co začnout? No asi jo. Dneska na architektuře je 256 soketů, 64 terapamětů. No to je ten kamion, který jezdí 300. Takže jako tam se to musí snad doprasit, no. Ano. Víš, že konkrétně třeba jste Powerflow doporučovali na nějaké architektuře. Mm-hmm. Vlastně dokud to jde, třeba konkrétně v databázový sedli, tak vlastně opravdu většinou server. Když to nejde, tak to nějakou na cestu. Z tak Powerflow projel Microsoft SQL servera. Tam to je nejde. Že tam je blbý to, že tam vlastně tam se jako brutálně roste cena, že jo? Docela fajn je ten server, protože já můžu dělat to, že když zjistím, že mi... No to tady na tom obrázku vidět úplně nebude, ale když zjistím, že mi ten virtuál neběží a fakt zjistím, že to není připojený, tak já můžu hrozně rychle spustit z toho samého disku s těma samými datama. Ztratím paměť, takže něco tam ztratím. Jo, to bych se taky jako zeptal, čem je teda největší výhoda jako oproti klasický SANce, jako fiberový. Protože když se na tím zamyslím, máš dva switche, tak ASAM to jde pak to. Akorát místo teda fiberu se používá teda FS-ko, over IP teda. Není to ten bottleneck takový. Možná i ta cena bude trošku jiný. No, to taky. U nás to běží na docela jako velmi komoditě hardwareu. Respektive takové, jako co se nám někde zbyl. Což jako neříkám, že to je úplně produkční dobře dělat takové, ale... A ještě je tam jedna super věc, že třeba teď tam máme aktuálně 15 disků. Takže když se dobře povede, tak se dohromady, tak se současně to čte třeba z 10 disků na jednu. Takže to brutálně pak škáluje dál. Třeba v SEPu to... V CERNu tam mají 1500 SDček, na 1500 diskách to mají rozjetý. A tam se dostávají na úplně brutální čísla s tím čtením. Takže tohle to je ono. Pokud máš šanku, tak to nemáš jako nějakou rozumně postavenou, tak asi. My to třeba máme připojení iSCSI pole. No a už jako na IOčka to úplně nechtějí dávat. A je tam zase to, že když vytáhnu ten kabel od toho iSCSI pole, tak to všechno lehne a zastaví se to. Zase problém aplikací nad sankou je ten, že všichni spolehají na to, že ta sanka bude spolehlivá. No jasně. Jednou není, tak pak je velký problém. Jasně no. Třeba ten server se dá úplně krásně stěhovat. Jsme to potřebovali dát z reku do reku, tak se vypne, řekne se jim, hele, budu vám tady vydávat servery, to znamená, že když to vám bude jeden chybět, tak to nezačnete přepočítávat, protože to je brutálně náročná operace a fakt to trvá. Tak já vám tam toho budu trošku šahat. Jeden vydáte, dáte ho jinám, zapojíte, on si ty změny, které jste tam provedli, projede z nějakého logu zpátky a takhle to děláte po kouskách. Je to prostě jako storage rozseká na víc malých kusů. Když se suspendujete v Google. No, on se úplně vypne. To je jako power off. Tak jak se řekl, když jste teda vybudovali vlastně nějakou platformu, kde se teda schopni hostovat a dobře škálovat vlastně do první aplikace. No. A jak vnučíte vlastně ty lidi, aby vytvořili vlastně dokrizované věci? No, to je fajn otázka. My umím, už jsme se nám poměrně slušně podařilo takový ty základní aplikace naše nadspat do těch kontejnerů.
Ale samozřejmě, že to bude nějaká jako věc, která opravdu se tam bude dělat hrozný věci, jako nepůjde do kontejneru, tak proto tam máme jednak ty hackery vedle a nedonutíme. My naštěstí jako nejsme úplně hostovací společnost, takže si můžeme dovolit říct, že to takhle bude a že to takhle nebude reválně nenásadníme. Takže to na ně bude produkční prostředí, tak se tam dají dělat chvíli věci. Super, jestli nejsou dotazy, tak se můžeme kouknout, co třeba vypadá. Jestli ještě nějaký uplink tady vymyslíme. My většinou narážíme na to, že jako ta aplikace se dá škálovat, přidávat ty procesory se taky dá, ale IOčko je vždycky největší průser, no, ve všem. A nehledě na to, když pak to chce člověk dělat tak, aby to bylo aspoň možný spustit někde jinde zase, jako to znamená připojit nějakou storage zase jinde. Výborně. Teď jsme tady na tom serveru, který se jmenuje eMaster, který to celý řídí. A to mám takový wrapper, na kterým se něco bude vidět. No, lehce. Vidíte tam na to trošku? Já si to pokusím nějak okomentovat, aby tam bude co vidět. Tak tam nahoře jsou vidět nody, na kterých to běží. Máme tam i0, i0, i0. Pak tam jsou ty replication kontrolery. A tady je třeba tenhle ten kontroler, který se jmenuje registry. To skládá jenom z jednoho image. To znamená, že je verze 2, než tam je dvakrát. A je tam jedna replika, to znamená, že tam není nic dalšího. To samý kontejner, který se jmenuje Shibboleth tady. Ten pouští, když tady jsme takhle, šíleně, tak běží tam Shibboleth. No a potom máme další aplikace, které jsou vtipnější. Tady dnes se jmenuje třeba Marast. A tam je Nginx, ta aplikace samotná, databáze. A zase se to říká, že to běží jako jedna replika. Tady je takový trošku problém, který musím si dávat pozor, že já to můžu naškálovat, že tam budou ty repliky dvě. Což ale znamená, že tady ta MariaDB mi bude dvakrát zapisovat do stejného storage. Což jako úplně to nedomyslel, já nemůžu říct, že jako jedna replika. Já bych pak musel tu databázi rozstrnout jako službu a rád jako vedlo. Tím definuju to, jak se mi to spouští. Tam prostě funguje tak, že tyhle ty všechny čtyři kontejnery, čtyři kontejnery se spustí v rámci jednoho hostu. Já to teda teď úplně dělat nebudu, protože ono už to běží produkčně a studenti do toho lezou. A ono to těch 5 minut trvá, než to jako přemigruje. A úplně by mě za to nepochválili. Ale já kdybych vypnul, tady se můžu podívat někde dole. Kubete tohle. Že ta Marast aplikace mi běží na i0.1. Takže já bych mohl i0.1 vypnout a za nějakou dobu by se zjistilo, aha, má tam být replika 1, ale je tam 0. Takže on by ten scheduler zjistil, fajn, já ti vytvořím novou aplikaci. Potom tadyhle další jsou služby. A to souvisí s tou kubeproxy. Protože my to máme tu architekturu postavenou tak, že každý ten nod, všechny ty kontejnery mezi sebou routujou přes to SPF. Ale já potřebuji říct něco předtím, třeba tomu Nginxu, který tam ještě úplně nad tím stojí, ještě jinde, aby věděl, na kterou adresu to má strkat. To znamená konkrétně, když tady třeba přijde požadavek na marast2.chytu.cz, tak tam je Nginx, který vidí, že to má na forwardit na 172.18.05 port 80. Běží, je tohoto posláváte, toho SSL posláváte řešení na té proxy předtím. A tady to se doručí přes nějaký IP table přepisování pekelně do té proxy a proxy zjistí, aha. Ono to běží na...
někde bude IP adresa. Jo, a ve skutečnosti ten kontejner běží na IP adrese 172.17.1.14. Znamená, že to ta proxy vezme a nasměje to na tu adresu a tam se doručí k tomu kontejneru konkrétně. Tady někde to bude si vidět dál. A proto jsem dělal jako to šílený proxyování. Další věc, která tam je byla vidět, je, bohužel budu muset zmenšit, persistent volumes. Že máme nějaký volumy, který se jmenou PV1 až PV11, se dá představit něco jako lubny. Takže je to týž nějaký sepem rasto. Je to někde definovaný, že to má takovouhle velikost a někde to je obložení, to je pod tím. A pak přijde aplikace a řekne, já bych chtěla 10 giga. A ten shareware řekne, aha, fajn. Ty hodiny jsou obsazený, já ti nějakou přijde, třeba tu hodinu. A to je ten claim, že tadyhle, to už nějaký uvolněný, ale třeba tadyhle aplikace, která se jmenuje Shibboleth Private, si nealokovala 10 giga. Je to BAM, to znamená, že má připojený tamhle ten plbunu opět. A pokud se dají řešit, jako kde to je připojený, a to asi úplně není třeba. A pak souvisí to s tím PVC, když tam kube CTL. Co vlastně má persistent volume claim get PVC. Available, že ještě nebyl použitej a dostupnej. A released, že byl použitej, to znamená, ty datace jsou. A v okamžiku, když by bylo všechno available plný, tak on použije ten ale podle nějakých politikou smažit nebo nesmažit. Tam se dá nastavit recycle policy, že buď okamžik bude release, tak se nikdy nepoužije, ale všechny tyhle ty volumy mají nastavený recycle, to znamená, když se to pustí a bude potřeba použít, tak se smaže. Je to krásně vyřešené v tom, že když si to omylem uvolníte, tak tam data pořád máte, když se to maže až v tom okamžiku, když se to znovu nasazuje. A jakož pod tím běží ten serv, který je mít vyprovižený, tak tady je nalokováno 10 giga každý a nějaký je větší, a ten má 100 giga. A pak ještě nevím, že jsou obrovský volumy a vůbec to jako nevadí, protože se tam nezabíjá to tolik místa, kolik to ukazuje. A potom tam kubectl, getrc, to jsou ty replication kontrolery. Tam je, jo, to se trošku zmenší, já to se dělal. A tady se říká, že třeba tam má běžet kontrolér registry, říká, že aplikace registry má běžet jednou. To znamená, že tam ty vnitřní logiky to nějak přechroustají a když dám kubectl get po, to znamená pody, tak vidím, že kontroler, který se jmenuje registry, běží jednou a je running. Registry bychom asi mohli rozbít nějak to. A když dám kubectl setrc, scalerc, to znamená, že chci změnit počet replik a na kontroleru, který se jmenuje registry, a replika rovná se 0. Teď mám chvíli bude chroustat, to vidíte v té zástupce, a potom je napsáno scaled. To znamená, že tam znovu kubectl get po, tak už tam nepoběží. On zjistil, že mu jich tam běží moc a zastavili. Takže tam tady v tom RC, tak je vidět replika rovná se 0. Takže když ta aplikace je připravena na to, aby takhle škálovala, tak se s tím dá dělat takovýhle věci. Já to asi spustím. A myslím, že to má nastavenou logiku tak, že když to před chvilku běželo na tom jednom nodu, tak to pustí na tom samým. Uvidíme. Ono to bohužel bude tak rychle, že tam uvidíme perlice. Tady to vidět. Teď je ve stavu pending, to znamená, že se tam připravují ty volumy, ono to má zrovna ten 100 gigový volum, takže se musí připojit nejdřív. A když to tam po druhý, tak vidíte, že se zrovna rozhodlo, že to poběží na I02, protože tam ještě nic neběží, tak se tam pustilo tohleto. Tak jo, je 9 hodin. Jestli máte nějaký dotaz, tak vám to rád zodpovím, pokud budu vědět. Pokud ne, tak asi skončíme. Ještě možná budu mít jeden. Vidíte. Na začátku změněný na GIOS. Jaký způsob se tohle prostřední dílá? Na GIOS není úplně dělajna, úplně dynamický. Takový dynamický to úplně není, no. Tam záleží, jakou vrstvu toho chcete dohledovat. Takže my teď aktuálně to děláme tak, že dohledujeme ten endpoint, kudy tam chodí ti zákazníci, studenti zvenku. To znamená, že dohledujeme tu adresu, že vrací správný kód, což znamená, že funguje celý ten řetězec pod tím. Potom se dohleduje,
jestli běží ta, jestli funguje ta IP adresa, která tam je, tohleto. To má to servisní. Potom se dá dohledovat ještě, jestli je ten bound. A potom se ještě na těch nodech, když se připojí ty disky do opravdy, tak tam se kontroluje, kolik je tam volného místa na tom persistent volume. A jinak jako fakt je vtipný, že se tam nedá jako kontrolovat ty konkrétní pory. Dá se to parsovat z toho výstupu. Protože on má ještě takový další možnosti, může dát kubectl get po, ale můžu napsat, že to chci v YAMLu. A on mi to vypíše v nějakém takovém stavu, kde těch informací může se trošku více, dá se to i docela jako rozumně dohledovat. To znamená parsovat z toho, co on říká. Takže tak to funguje. Tam je třeba vtipný, že se nedá pořádně nastavit firewall na té proxy na začátku, protože já nevím, jakou to bude mít zdrojový port, cílový port, nevím, jakou to má cílovou IP adresu. Vím, v lepším případě vím, odkud tam chodí lidi, takže vím, jaká bude zdrojová IP adresa. Ale je potřeba postavit něco před tím, co to umí hlídat nějaký vyšší vrstvy. Takže tam prostě musí být IP table s pomlčka P, accept, bohužel. Úplně se to neslučuje s takovou tou, jako nějakým korporátního politikama, třeba jako hlídání MAC adres. Kdy se definuje, který MAC adresy se smí používat a na čem běží. Tady prostě já dopředu nevím. Je úplně v pohodě, tohle se označí za blackbox a těch pár korporátního mě se úplně podávku. Tady se dá třeba udělat taková krásná věc, kubectl get po. Já si doufám, že si to úplně nerozbiju. Že tady třeba se vezme registry a tam je super, že on ten Kubernetes umí schovat ty pody. Takže já bys toho, abych se tam připojoval, tak můžu napsat kubectl exec ti, na tomhletom podu chci spustit bash. A on si tam otevře port, konkrétně nějaký 15 000 něco. A pustí mi bash v tom kontejneru, který běží na tom nodu někde. A je tam vidět, že já třeba vůbec nevím, jakou tu dostane ani IP adresu. Nemám již tadyhle. Tady to třeba 172.17.2 znamená, že to běží na tom I02. Ale potom si to prostě alokuje samo, co chce, jak chce. A zajímavé je třeba zálohování, jak se dá dělat z těch nodů, jak tam ty data z toho dostat. Teď to řešíme tak, že v každém tom produkčně nasazeném jako podu běží jeden kontejner, který umí ty data číst a bakulou se to z toho jako vytahuje ven. My jsme to řešili o víkendu i s lidmi z Red Hatu, který vyvíjí Kubernetes a říkali, no víte, vám to nikdo moc to jako tady u nás jako neřeší, my to jako vyvíjíme, ale neznáme nikoho, kdo to jako nasazuje. Tak super, tak jako aspoň jste jako někdo to nasadil. A tak říkali, že to jako rozumná cesta s tím, když jsme se vydali, kdo ví, jak se to bude potom. No. Nebo se dají bindovat ty volumy jinam jako read-only a stahovat, a to třeba u té databáze se mi úplně nelíbí. Tak to má co největší smysl, jako by na hodně historii, že v podstatě bude nějaký snapshot, který exportovat. Jako dá se to taky dělat, nebo se to dá dělat tak, že se udělá snapshot a nad tím snapshotem se pustí nějaký nový kontejner, který to umí přečíst. No. Ale já jsem se vždycky snažil zálohovat ty data na co nejvyšším levelu, to znamená MySQL dump. No. Tak MySQL dump musíš takhle pustit záleně, že jo? No jasně, no. Akorát tam je třeba zajímavý, jak ty data jako dostanete ven z toho kontejneru. Buď se to narve na setter out, což je takový zvláštní, jako zálohovat na setter out. Nebo si to v tom kontejneru dáte do /tmp, což pak jako znamená, že na tom jednom nodu to bude ve složce mnt, virt, docker, btrfs, subvolume, takhle dlouhý číslo, /tmp, tam ten SQL dump. A vy nevíte, na kterým to bude nodu. A už vůbec nevíte, jaký to bude mít to IDčko. Takže tohle zálohování je takový jako složitý. No. Takže jsme to dělali z začátku, my jsme se báli, jako, že nám to nepůjde, tak jsme to takhle zálohovali ručně a to je cesta do pekel. No. Jak je to takový dynamický, jak se to neřeší úplně dobře. Tak jestli nemáte ještě nějaký dotazy, tak já vám děkuju za pozornost. A můžeme se těšit na příště. Co je hody příště? Příště Adam a ten něco, ten z hlavy nevím. Novdred. Jo. Super. Tak jo, dík za pozornost. A špěte. Já jsem ještě na Linuxu dělal to.